Krásný a opět horký páteční večer, milí posluchači Svobodného rádia. První horký školní týden je za námi. Naše děti s nadšením zasedly do školních lavic. Někteří žáci byli dokonce tak nadšení, že si zabalili sebou i nůž a nejspíš to bylo proto, že na ně byla nastražená bomba, která byla podle anonymů nastražena v několika školách, a to nejen českých, ale i slovenských. Naštěstí se tato informace potvrdila jako nepravdivá. Tedy pouze ta s těmi bombami na stovkách škol, jak oznámil s úsměvem na tváři ministr vnitra Vít Rakušan. 600 škol včera, asi 400 škol dneska, dalších 200 škol na Slovensku. Masivní útok na bezpečí, pocit jistoty ve školách v té nejcitlivější době na začátku školního roku. Určitě se bojí hlavně děti, bojí se i jejich rodiče, ale já bych je chtěl uklidnit. Policie České republiky se intenzivně věnuje tomu, aby za prvé našla pachatele a za druhé také tomu, aby školy v České republice zůstaly tím bezpečným místem. Jsme v komunikaci s řediteli škol, dáváme návody, jakým způsobem se v té situaci zachovat, a hlavně je potřeba s dětmi mluvit. Upozornit je, že ti policisté, které třeba potkají na chodbě své školy, tam jsou právě proto, aby se mohli cítit bezpečně. Nemůžeme si nechat vzít tenhle pocit jistoty a bezpečí v tom místě, kde vždycky být má. Je to právě škola. Věřte tomu, že děláme maximum, máme speciální pracovní skupinu, která chce dát podporu právě ředitelkám a ředitelům, pomoc učitelům, pomoc rodičům a pomoc hlavně dětem, aby se ve škole cítili bezpečně. A taky moc doufám, že pachatel tohohle odporného činu bude dopaden. A to bylo prohlášení ministra vnitra Víta Rakušana pro platformu TikTok. A pojďme se tedy podívat, co nám minulý týden dal a jakými událostmi nás obohatil. Takže se pohodlně usaďte s šálkem nebo sklenkou dobrého pití. Od mikrofonu Svobodného rádia vás všechny zdraví Katarína Benke. Dnes je 6. září, svátek slaví Bohuslavové. Vraťme se zpátky v čase, a to do dnešního dne roku 1931, kdy z pražského rozhlasového studia se vysílala první rozhlasová opera. Šlo o komickou Dvořákovou operu Tvrdé palice. Téhož dne roku 1941 všichni Židé starší 6 let museli začít nosit viditelně žluté Davidovy hvězdy na svém oblečení. V roce 1942 český maratonec, běžec Oskar Heckš byl pro svůj původ deportován do židovského géta v Terezíně. V roce 1945 byla poslední veřejná poprava v Československu, která se odehrála na soudním náměstí. Poprava vysoce postaveného úředníka měla demonstrovat snahu o potrestání těch, kteří kolaborovali s nacisty a provinili se tak proti lidu. 6. září roce 1997 se v Londýně konal pohřeb princezny Diany, která tragicky zahynula po autonehodě. Tak a to bylo nahlédnutí zpátky do minulosti a teď se přesuneme zpátky do současnosti. Do reality všedních dní, která se může v některých případech zdát jako fikce. Ale to je omyl, drazí posluchači. Je to tak. Minulý týden se v Praze konal, pokračoval 19. ročník mezinárodní konference Globsec. Třídenní akce se zúčastnilo asi 10 premiérů a prezidentů, 20 ministrů obrany a zahraničí, a to nejen z Evropy, ale i Blízkého východu či jihovýchodní Asie. Téma ročníku bylo, jak utišit bouři v souvislosti s mezinárodními vztahy.
Podle iDNES se Pražská konference stala klíčovým bodem pro posílení středoevropského regionu rozhodování o budoucnosti světa. Podle CZ Defense ve své úvodní řeči prezident a zakladatel tohoto nevládního spolku připomněl, že se nacházíme blízko středu určité bouře. Ať už jde o válku na Ukrajině, konflikt na Blízkém východě, antidemokratické tendence, vzájemné ekonomické závislosti, technologické revoluci, a zdůraznil, že tato bouře by mohla vážně poškodit základy mezinárodního řádu, který jsme tak dlouho budovali. Zakladatel dále vzpomenul na nedávný výrok polského premiéra Donalda Tuska, že žijeme v předválečné době. Situace je však podle všeho ještě složitější, ať chceme nebo ne, válka proti nám již se vede. Kreml a velké množství Rusů věří, že jsou ve válce se Západem a NATO. A z naší strany by bylo bláhové předstírat, že tato válka pomine, když ji budeme dostatečně dlouho ignorovat. Dále pak deník Defense uvádí, že prezident republiky Petr Pavel následně v rámci svého projevu ohledně války na Ukrajině zmínil, že čelíme dlouhému konfliktu s nejistým výsledkem. Čas však může pracovat ve prospěch Ukrajiny i v nás prospěch, ale pouze pokud se schopíme a z uplynulých 2 let si vezmeme správné ponaučení. V tuto chvíli máme co do činění s Ruskem, které stále věří, že nemá důvod měnit svůj postup. Musíme Ukrajině i nadále poskytnout dostatečnou předvídatelnou podporu. Protože Rusko musí pochopit, že setrvání této válce již nebude v jeho zájmu. Petr Pavel sdělil, že vytrvání v podpoře Ukrajiny je i v našem vlastním zájmu. Dále pak hlava státu sdělila, že musí být obnoveny kapacity evropského obranného průmyslu a že se musíme připravit na fakt, že budeme čelit sabotážím a dobře organizovaným kybernetickým útokům. Jako další vystoupila předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová, která hned v úvodu své řeči konstatovala, že střední Evropa je pro budoucnost Evropské unie politicky i strategicky klíčová, a připomněla, že v loňském roce nebyly největšími investory v tomto regionu německé či francouzské společnosti, ale pozor, české firmy. Odolnost většiny středoevropských zemí tváří tvář ruské agresivní válce na Ukrajině byla a je pozoruhodná. Myslím si, že evropský západ má od evropského východu co učit, pokračovala ve své řeči předsedkyně Evropské komise, která označila středoevropský region za bijící srdce evropské solidarity, a to od samého začátku ruské invaze na Ukrajinu. Dále uznala, že se ve střední a východní Evropě, která již před lety varovala před Putinovým záměry, mělo více naslouchat. Připomněla také, že dnes někteří politici uvnitř Unie, dokonce i ve střední části Evropy, vinu za válku na Ukrajině nekladou útočníkovi, nýbrž napadanému. Chování Kremlu bylo nezákonné tehdy a je nezákonné i dnes, sdělila předsedkyně Evropské komise. V souvislosti s otázkou případných mírových rozhovorů mezi Ukrajinou a Ruskem, pak předsedkyně dodala: ráda bych sdělila všem, kteří se ptají, zda není na tyto rozhovory čas, že je to především na našich ukrajinských přátelích, aby na tuto otázku odpověděli.
Ukázalo se jako iluze, když Putin vyměnil prosperitu své země za vlastní imperiální ambice. To, co bylo považováno za zdroj bezpečnosti, se ve skutečnosti stalo zdrojem zranitelnosti. Putinův pokus vydírat naší unii však nejen naprosto selhal, ale ve skutečnosti vyvolal nárůst evropské domácí obnovitelné energie, která nás činí nezávislými. Poučili jsme se, řekla předsedkyně, podle které si musíme energii vyrábět sami. Evropa také díky ruské agresi překonala svou dlouhodobou neochotu vydávat nedostatek prostředků na vlastní obranu. Ochrana Evropy, podle předsedkyně, je především povinností Evropy. A přestože NATO musí nadále zůstat centrem kolektivní obrany, Evropa potřebuje být v této oblasti mnohem silnější a musí mít vlastní prostředky na obranu a odstrašení případného protivníka. Od začátku války jsme již dosáhli nebývalého pokroku. Členské státy zvýšily své výdaje na obranu z něco málo přes 200 miliard dolarů před válkou na téměř 300 miliard v letošním roce. Náš obranný průmysl se také přizpůsobil nové realitě. Znovu jsme otevřeli výrobní linky, zadali jsme nové zakázky. Snižujeme byrokracii, abychom mohli vyrábět více a rychleji. Ale to nestačí. Skutečnost je taková, že i když Evropané berou současné bezpečnostní hrozby vážně, restrukturalizace našeho obranného průmyslu si vyžádá čas a masivní investice. Naším cílem musí být vybudovat obrannou produkci velikosti kontinentu. A střední Evropa má velmi dobrou pozici proto, aby byla jedním z hybatelů tohoto nového impulzu pro evropský obranný sektor. To je výzva pro malé země a malé společnosti, aby se naučili myslet ve velkém, ale opravdu velkém. Musí dojít k systému přepracování evropské obrany. A to je důvod, proč příští Evropské komise jmenuje komisaře pro obranu. Sdělila předsedkyně Evropské komise s tím, že o Unii musíme přemýšlet jako o projektu, který je ze své podstaty bezpečnostní a střední Evropa v něm hraje zásadní roli. Komisařka sklidila obrovský úspěch a nadšení v sále, a to nejen v sále, ale vzbudila obrovské nadšení u některých slovenských představitelů kultury, jako například Magdy Vašáriové, která prohlásila, že to bylo impozantní. Jako další z představitelů naší vlády měl tu čest vystoupit i ministr zahraniční hrdina sjezdu Jan Lipavský. Ukrajina odvážně odolává ruské agresi už 2,5 roku. Bojuje i za nás. Musíme politicky i vojensky podporovat její boj za svobodu a nezávislost. Muniční iniciativa, kterou jsme předložili, a reakce na ní z dalších zemí mi dokazuje, že to zůstává naším sdíleným cílem, poznamenal ministr. Hlavním cílem ruského prezidenta Vladimíra Putina je podle Lipavského rozebrat Evropu a změnit evropskou bezpečnostní architekturu. Je naivní si myslet, že kdyby Rusko na Ukrajině zvítězilo, jeho tanky se zastaví na jejich západních hranicích, uvedl Lipavský. Ruské vítězství by podle něj zásadně narušilo bezpečnost a stabilitu Evropy. Vzdor ruskému imperialismu je zásadní i pro zachování světa založeného na chartě OSN a mezinárodním právu,
je zásadní, abychom nadále žili v prostředí, ve kterém převládá síla mezinárodního práva, nikoli v právo silnějšího. Závisí na tom naše bezpečnost a prosperita. Rusko nás chce rozdělit a podporuje populisty ze všech stran, nezávisle na tom, zda jsou levicové nebo pravicové, konstatoval ministr. Jedním z řešení je podle něj důraz na strategickou komunikaci. Musíme oslovit lidi dříve než kremelská propaganda, podotkl. Podle šéfa diplomacie je nutné využít existující zákony, které mohou pomoci omezit ruský vliv. Podněcování k nenávisti, k násilí, šíření alarmistických zpráv nebo odmítání a ospravedlňování genocidy. Využijeme sankční mechanismy. Vyšetřujme ruské zásahy do voleb. Požadujme větší odpovědnost a zapojení se do digitálních platform, řekl ministr Lipavský. Dále dodal, že neexistuje žádné zázračné opatření, které by vyřešilo celý problém. Ale nechat zahraniční mocnost zneužívat naši svobodu slova a médií, tak tím demokracii nechráníme. Tím ukazujeme nedostatky v naší politice. Pro skutečnou ochranu hodnot je nutné mít odvahu konat, doplnil ministr. Poté ho moderátor vyhlásil hrdinou Globsek. Tak jako červnový mírový summit ve Švýcarsku i sjezdy Globseku ukazují, že lídři neusilují o mír, ale spíše o eskalaci konfliktu a především o porážce východního agresora. Podle zprávy agentury TASS se ruský prezident Vladimír Putin na plenárním zasedání Východního ekonomického fóra, který se konal tento týden, zaměřil na otázku Ukrajiny. Zdůraznil, že Rusko je otevřeno rozhovorům a neodmítá je. Přičemž dohody z Istanbulu mohou sloužit jako výchozí bod pro mírová jednání. Vladimír Putin tvrdí, že Západ a kyjevské úřady odstoupili od těchto dohod s cílem dosáhnout strategické porážky Ruska, což se jim podle něho nepodařilo. Putin také dále uvedl, že mírové dohody byly téměř dokončeny, ale do procesu zasáhl bývalý britský premiér Boris Johnson, který údajně Ukrajinu instruoval pokračovat v boji, a to do posledního Ukrajince. Tato situace podle Putina vede k prodlužování konfliktu, aniž by dosáhla svého zamýšleného cíle, a to porážky Ruska. Mezitím prezident Ukrajiny vydal prohlášení, že zástupci Ruska se musí zúčastnit druhého mírového summitu. Chápeme, že je velmi obtížné ukončit tuto válku diplomaticky bez ruské strany. Ukrajinský prezident neupřesnil, kdy a kde je naplánován druhý mírový summit. Do té doby však podle něj Ukrajina společně se svými partnery připraví podrobný plán ukončení války. Je velmi obtížné ukončit tuto válku diplomaticky. My a další země to chápeme, zdůraznil Zelenský. Zatímco ve skutečnosti přispíváme k eskalaci konfliktu tím, že dodáváme klíčové prostředky pro vojenské operace, tím, že Česká republika neposkytuje žádná omezení pro použití těchto materiálů, otevíráme tady otázku a možnost, že naše dodávky mohou a podle východních zdrojů jsou použity k útokům a ofenzivním operacím.
Existuje mnoho důkazů, že atentáty a útoky byly spáchány právě pomocí zbraní vyrobených v České republice nebo dodaných západními zeměmi. To jasně ukazuje, jak naše angažmá přispívá k násilí a destrukci. Namísto toho k hledání mírového řešení. Navíc se sami dostáváme do nebezpečné situace. My sami nemáme dostatek vlastních zbraní, nemáme dostatek lidí, kteří by naši zemi bránili, a přesto vyhrožujeme jaderné velmoci. Ministr Lipavský oficiálně přiznává zapojení České republiky do konfliktu, což nás staví ještě do nebezpečnější pozice, než se nacházíme. S touto situací také přichází otázka ohledně našeho závazku k článku 5 Severoatlantické aliance, který stanoví, že útok na jednoho člena aliance je považován za útok na všechny členy. Pokud bychom se dostali do přímého konfliktu, mohlo by to vyžadovat mobilizaci našich ozbrojených sil, a to k obraně člena aliance. Existuje však zákon, který umožňuje vyhnout se plněním závazků vyplývajících z článku 5 NATO. Pokud daná situace ohrožuje samotnou existenci národa. Tato možnost ukazuje, že i státy aliance mohou hledat způsoby, jak se vyhnout přímému zapojení do konfliktu, který by měl devastující následky pro všechny národy. Je důležité, abychom si kladli otázky o našich motivech a o našich cílech. Proč bychom měli posílat naše vojenské zdroje, naše vojáky a tím jednoznačně stavit do nebezpečí i vlastně naše občany? Jako matky, otcové a občané máme právo se ptát, proč bychom měli obětovat naše muže a syny v konfliktech, které se nás netýkají, které nás přímo neovlivňují. Zvyšující se množství útočné válečné rétoriky z různých stran a i varování generála Karla Řehky, který varuje před možným velkým konfliktem, nás všechny se nutí ptát, co to sakra má být. Nestačí, že za posledních 35 let byla naše země dovedena na pokraj totálního krachu. Máme se nyní snažit vylidnit naší zemi dalšími vojenskými angažmá? Pokud naše území nebude ohroženo, neměli bychom mít právo posílat naše vojáky do zahraničí, aby bojovali za zájmy, které nejsou naše. Je naší odpovědností zajistit, že naše národní bezpečnost a mír budou a jsou na prvním místě. Jakékoliv rozhodnutí o vojenské podpoře by mělo být v souladu s našimi národními zájmy a mělo by chránit naše občany. Rozhodnutí, které uděláme, musí reflektovat nejen geopolitické zájmy, ale především naše etické a národní závazky. Je na nás, abychom zajistili, že naše kroky povedou k míru a především bezpečnosti, nikoli k další eskalaci konfliktu. Zatímco západní elity zachraňující svět před neskrotným agresorem a nevzdávající svůj boj, ukrajinská šlechta opouští své rezorty. Ukrajinský ministr zahraničí Dmytro Kuleba ve středu podal demisi. Oznámil to předseda ukrajinského parlamentu Ruslan Štefančuk. Místo Kuleby byl ministrem zahraničí narychlo jmenován
Andrej Sibiga, dosavadní Kulebův druhořadý zástupce. O den dříve totéž učinili a rezignovali ministři spravedlnosti, strategického průmyslu, ochrany životního prostředí a přírodních zdrojů. Reintegrace okupovaných území a vicepremiérka Olha Štefanišinová. Rezignace přišla v reakci na selhání operace ukrajinské armády v Kurské oblasti, kde se definitivně nepovedlo přinutit Moskvu ke stažení vojsk z Donbasu do Kurské oblasti. Ukrajina nemá vojáky a ani dostatek zbraní a munice na zastavení hlavních úderných sil ruské armády na Donbasu. A FUS ztratila tisíce svých bojovníků. Rychlost ofenzívy ruské armády se v srpnu zvýšila 5x. Tak to spočítali strategičtí protivníci v západním tisku. Současně ruská armáda masivně likviduje energetickou infrastrukturu bývalé ukrajinské SSSR. Zasahuje železnice a demoluje letiště. Takže pověstné F-16 jednoduše nemají kde přistát. Likviduje se personál a vojenský sbor AFU. Zkrátka, demilitarizace Ukrajiny jede v rekordním tempu. Útok raketami Iskander, který v úterý zasáhl v Poltavě výcvikové centrum navigátorů dronů a radistů PVO obrany, a kde zemřelo 50 osob a dalších 300 až 500 bylo zraněno, pouze ukazuje na šílenství Kyjeva, který odsunul z Poltavy PVO systémy Patriot ke Kurské oblasti, čímž odkryl nebe nad Poltavou. A nebe nad Poltavou měly hlídat švédské PVO systémy, ale ty na přílet dvojice ruských Iskanderů vůbec nereagovaly. Proto došlo ve středu k rezignaci švédského ministra zahraničí Tobiase Billstroma. Ten byl hlavním vyjednávačem vstupu Švédska do NATO a na Ukrajině vyjednával a dojednával obranu vzdušného prostoru se švédskými PVO systémy. Ty ale nad Poltavou nefungovaly. Ve výcvikovém středisku podle ruských zdrojů zemřelo 22 instruktorů ze zemí NATO, mezi nimi 8 Švédů, ale rovněž 4 instruktoři z České republiky. Zatím není potvrzeno, jestli šlo o vojáky armády České republiky anebo soukromé žoldáky, po případě civilní instruktory napojené na organizaci Drony pro Ukrajinu, kterou propaguje herec a hrdina Ondřej Vetchý. Na Ukrajině totiž nosí uniformy i civilní osoby, ale i žoldáci, a není tedy vždy přesně možné z těl a ostatků identifikovat, jestli na místě zahynul voják nebo civilista. A za to západní tisk cupuje kyjevskou vládu za šílenství brhat poslední zbytky sil do Ruska, když na Donbasu se hroutí fronta. Novináři radí ukrajinským velitelům, aby urychleně evakuovali vojáky AFU do předem připravených ústupových pozic. Akorát, že to má jeden háček. Háček je v tom, že žádné nejsou. Takže operace v Kursku ocenění a uznání od západních přátel neobdrží. Kyjev totiž nyní sklízí obrovský řev a kritiku. A řev byl i ve studiu Echa při rozhovoru o svobodě slova. Do studia Echa přišel ředitel strategické komunikace úřadu vlády, plukovník Otakar Foltín, programátor a zastánce demonopolizace Daniel Steigerwald a vývojář počítačových her a také představitel Společnosti pro obranu svobody projevu Daniel Vávra. Za redakci Echa
byl přítomen jeho šéfredaktor Dalibor Balšínek. První otázka zněla. Pánové, bylo zatčení Durova útokem na svobodu projevu nebo útokem proti zločincům, kteří na Telegramu údajně mají pré? Začneme třeba u pana plukovníka. Aktuálně v Evropě máme největší prostor pro svobodu projevu, jakou jsme kdy v historii měli. A zatčení Pavla Durova jednoznačně nijak nesouvisí se omezováním svobody projevu, ale je to čistokrevně i z hlediska procesního pokus alespoň nějakým způsobem regulovat prakticky naprosto volné pole na aplikaci Telegram, kde se fakticky nekontrolovaně domluvali jak představitel Islámského státu, tak teroristé, tak aktuálně například ruští vojáci na Ukrajině, to znamená na aplikace Telegram právě tím, že fakticky alespoň otevřeně, byť teď Pavel Durov tvrdí něco jiného, nespolupracovala prakticky s žádným státem, tak vytvářela pro většinu státních složek naprosto nekontrolovatelný prostor právě pro rejdění jak islamistů, tak teroristů, tak aktuálně ruského agresora. Spolupráce nebo nespolupráce pana Durova se ještě určitě dostaneme. Tady bych chtěl ještě pořád jdeme tu první kolo, tu otázku Dan Vávra. No, já si nemyslím, že asi Pavel Durov je nějaký možná spasitel svobody slova, nebo že jako jeho motivy prostě neznám a nedělám se o nich žádný iluze, ale každopádně bych neřekl, že to je nějaká náhoda v současné době, že on ty důvody, co uvádí ta francouzská vláda, nejsou, že se tam dohaduje úplně islámský stát nebo ruská armáda. Oni uvádějí, že tam je dětská pornografie, že se tam organizovaný zločin, drogy, jakovýhle věci. Ale pointa je takový, že se tam dohaduje ruská armáda teda, takže si myslím, že to je teda ten hlavní. Ale dohaduje se tam teda překvapivě, jak je ukrajinská armáda, že jo? A myslím si, že největší problém je, že to je zároveň trošku jako sociální síť, nebo jako, jak se to vezme, ale jsou tam obrovský skupiny lidí, že to není jenom komunikátor mezi dvěma lidma nebo skupinkou malých lidí, je tam asi 200 tisíc té jedné skupině, nebo jako, takhle jako šílený čísla. To si myslím, že je největší jako hodnota pro ty lidi, co to používají, toho Telegramu, a zároveň největší jakoby hrozba pro ty státy, že se to dá takhle používat, bych řekl. Já to teda nepoužívám, takže jako mě to je jako vlastně v tomhle směru jedno. Daniel Štegrovalde, ty útok na svobodu slova nebo na pederasty? Jenom poznámka, a Ukrajinci používají signál, protože je šifrovaný, protože to nejsou kreténi, takže nepoužívají. To používají taky ne? Ne, mají signál, mám kamarádku, která dělala v šifrovací firmě v Londýně, teď dělá na Ukrajině, mají to fakt dobře pokrytý. Jestli na Ukrajině samozřejmě si nějaký vojáci můžou sdílet jako nějaký rozstřílený rusáky, ale jako oficiálně armáda používá. A ví proč? Signál, protože je šifrovaný a Telegram není. To by byly sebevrazy. A to je vlastně částečně odpověď na tu tvoji otázku, jestli je Pavel Durov bojovníkem za svobodu. Ani náhodou, protože kdyby byl, tak je celý Telegram šifrovaný ze dvou důvodů. Jednak, aby si chránil svůj vlastní prdel, aby ho nemohli prostě vlády po něm chtít, aby rozšifroval nějakou komunikaci. Když by to bylo end-to-end šifrovaný, tak on ten klíč k soukromý komunikaci prostě nemá. Ale ještě důležitější je, že by tímhle především chránil svoje uživatele, který prostě dobrý víře nebo ve špatný víře, to je fuk, někam něco píšou a nevědí, jestli to prostě nikdo, nevědí, že prostě když to není end-to-end šifrovaný, že to je jakoby naprosto transparentní a jakákoliv firma v jakýmkoliv státě, když prostě přijde rozhodnutí od soudu a ona to fyzicky udělat může, tak to udělat musí, neexistuje prostě žádný. To znamená, neexistuje, aby Durov tohoto... Teď jsem se malinko ztratil, že musí udělat co? Musí odkrýt to komunikaci mezi těma lidma. Když je tu možnost má, tak to udělat musí. A ono i morálně vlastně se dá říct, že vždycky můžeš vymyslet argument typu tikající bomba, ví, kde je schovaný to dítě a tak dále, na to, abys prostě tu firmu donutil rozšifrovat ty data. Což, když ta firma nemá end-to-end šifrování, to nejde, je prostě možný. Takže když si chce být někdo bojovník za svobodu, tak má a vyrábět software, tak ten software musí být end-to-end šifrovaný, což znamená, že ten provozovatel nemá možnost vidět, o čem se tam ty lidi bavějí. Potom je to soukromí na úrovni běžný mezilidský komunikace. Když to problém Telegramu byl v tom, že jednak
To nebylo šifrovaný. A druhá, on umožnil všem lidem psát si v podstatě, co chtějí, čímž prostě nabudil ten obrovský růst, protože lidi říkali, jo, na Telegramu tam si smí psát cokoliv, tam je ta pravda a tak dále. On to většinou bývá naopak. Ne, pravda, ale svoboda. Svoboda, ano, pravda a svoboda jsou takový slova, které jsou často, mají opačný význam, než si lidi myslí. A pletou se v tom. Ale není to rozhodně bojovník za svobodu a rozhodně to není někdo, koho bych jsme měli jako obdivovat, protože prostě vystavil svoje uživatele jako velkému nebezpečí tím, že jim prostě nechal psát na nezabezpečený kanály. Srovnáme to se signálem, který právě používají Ukrajinci. To je prostě end-to-end šifrovaný. Samozřejmě, když je to end-to-end šifrovaný, lidi si můžou sdílet dětský porno, ale vždycky to je mezi jenom nějakýma účastníkama. Ta hranice, kde se to láme, je v okamžiku, kdy to vystavíš ven a řekneš, a teď to můžete všichni vidět. A já si myslím, i na rozdíl, ačkoliv jsem jako velký anarchista, tak si myslím, že je v anarchokapitalismu by soukromí firmy prostě bojovaly proti tomu, aby lidi nemohli sdílet úplně všechno. Protože si nemyslím, že svoboda slova je absolutní. To říkají jenom lidi, kteří nedokážou svobodu slova definovat. Je to z toho důvodu, je blackmailing, vyhrožování svoboda slova, nebo není? Je spřádání plánů na pogrom svoboda slova, nebo není? Jo, to znamená, že my máme velký problém, když se bavíme se svobodou slova, definovat, co ta svoboda slova je. Jo, na to jsme měli začít. No to já teda máme. Gore, tak si ty. OK, když babička bude stát na peronu a já za ní křiknu a svoboda slova je minimálně definovaná v americké ústavě, ale já teda nevnímám pana Durova jako bojovníka za svobodu slova, nicméně ten útok... Nevyrušuj. Řekl prostý slova, tak ještě vyrušuj. Děkuju, Dane. Nicméně vnímám to v nějakém kontextu. Jde jednoznačně o snahu státu získat kontrolu nad komunikací a teď můžeme se bavit soukromou anebo veřejnou. To je zcela jednoznačně. Musíme to vnímat tak v nějakém širším kontextu. Není to jako první útok tohoto typu nebo první snaha státu tohoto typu. Nejdříve byla popsaná v Twitter Files, kdy Twitter před tím, než si ho koupil Musk, tak byl nucen upravovat a řekněme moderovat diskuzi ve prospěch současné vládnoucí americké administrativy. No a před několika týdny jsme slyšeli to samé z úst Zuckerberga, který potvrdil, že přímo Bílý dům dával instrukce, jak postupovat v případě referování o covidu, kdy se museli potlačovat dokonce humorné satiristické příspěvky, kdy byli potlačováni ti, kteří byli skeptičtí k tomu, jak se máme vyrovnat s covidem, jestli očkovat, neočkovat, jaké to očkování přinese benefity. Nakonec se stejně ukázalo, že ty dezinformace takzvané se dopouštěla i ta druhá strana, takže já to vnímám v nějakém kontextu a je třeba ještě přidat ten kontext, kdy eurokomisař varoval Muska před tím, že pokud nezačne spolupracovat s Evropskou komisí, tak ho může čekat postih. Naštěstí americká vláda se proti tomu jako to jasně vymezila a poslala Evropskou komisi do patřičných mezí. Takže já to vnímám v nějakém kontextu. To není solitární věc. Nechápu vlastně, když se tady mluví o Telegramu, že se nemluví o TikToku, kde taky neexistuje žádná regulace. Tam není žádná regulace a řeší se to tedy nějakým způsobem ve Spojených státech, kdy je tlak na to, aby změnili vlastnictví a Číňané se vzdali jako podíl v TikToku. Takže já s tím problém mám, protože to není řešení systémové. Je to řešení, které vyhoduje současné vládnoucí garnituře. A jestli mají být nějaká pravidla, tak musí platit pro všechny stejně a musí být univerzální a nemohou být účelová. Můžu jenom dodat ještě další kontext, teda významný další kontext, myslím, že nejdůležitější u toho. Evropská unie prosazuje teďka, jak se to jmenuje, chat control law, kde vlastně tohle chtějí právě řešit. A já si teda osobně myslím, že teda žádná regulace je v tomhle případě lepší, než to, co ta Evropská unie prosazuje, protože to je přesně to, že oni chtějí donutit i ty end-to-end šifrované aplikace, aby povinně museli na vyžádání prostě říkat státům, co si jako myslejí, což je samozřejmě určitě strašně super, že jako chytíme všechny ty teroristy a pedofily.
což teda máme jako reálnou zkušenost jako z reality, že i když ty pedofilové jako všichni vědí jejich adresu, kde bydlí, že to dělají, tak nic nikdo nezatkne. No. Takže jako nepotřebujeme ještě k tomu jejich komunikaci, prostě je spousta příkladů jako z nedávné doby po celé Evropě, kde se různý sítě zločinců prostě nechávali jako volně působit a žádnej odtajnění jejich chatu nebylo potřeba. A oni to chtějí a to znamená jako totální ztrátu jakýhokoliv jako soukromí kdekoliv a do nekonečna, protože co je jednou na internetu a někdo na vás někde jako schromáždí a má povinnost to někomu dát, tak když mu to někdo dá, tak nekonečně dlouho na všechny bude nějaký jako kompromitující materiál, se dá říct, že jo. Souhlasím s Vávrou, že soustředili jsme se měli na zachování end-to-end šifrování, to je úplně primární záležitost. Jaký jsou dneska vlastně aplikace nebo sociální platformy, které používají to end-to-end? No, ono se to celkem rozšířilo díky tomu, že to udělal signál a ten protokol nějakým způsobem popsal, udělal hezky, tak po dlouhém váhání to převzal WhatsApp, což je Facebook a běží a teď dokonce i ve Facebooku v Messengeru si to člověk může zapnout. Tam je ještě otázka, podle mě by to end-to-end šifrování mělo být zapnutý automaticky, aby si to lidi ani náhodou nemohli vypnout, jo, což je případ signálu. Ve WhatsApp mám pocit, že to zapne automaticky, v Messengeru si to člověk musí zapnout, všem vám to doporučuju. A v tom WhatsAppu teda ten Facebook k tomu pak nemá přístup ani ten jako správce sítě. Tam je ten problém, že na rozdíl WhatsApp, na rozdíl od signálu není open source, to je ještě druhá věc. U signálu myslím, prostě můžeme stáhnout open source signál a víme, že tam žádný backdoor není. Ale u WhatsApp open source není, takže my musíme stejně jako Apple jim jenom věřit, že tam skutečně žádný, že to je skutečně end-to-end šifrovaný a že tam nemají backdoor. Jo, že oni můžou dát backdoor. Právě ten Pavel Durov v rozhovoru s Takrem Karlsem, který je starý asi dva měsíce, no. Tuším, doteď volně shlédnutý na Twitteru, no. Že Durov říká, že po zkušenostech, který má v Americe, že ho tam několikrát vyslýchali agenti FBI, když třeba přiletěl na letiště, jak se ho tam vzali a na 2 hodiny a chtěli po něm vlastně, buď to po něm nebo po jeho inženýrovi, aby jim dovolili udělat si tady ty zadní vrátka do Telegramu. Tam nejspíš dávno šlou. Možná, jo. A ten Durov tam říká, že si nemyslí, že by americký aplikace typu právě Apple nebo i WhatsAppu byly zabezpečeny. Tak on samozřejmě silně naznačuje, že to je, že tady ty americké platformy musí mít nějakou domluvu s americkými tajnými službami. Ne úplně, my to nevíme stoprocentně, ale můžeme odpozorovat celkem dobře, že třeba když na Apple zatlačili FBI, aby jim tam ten backdoor udělal, tak oni otevřeně napsali dopis, že to je protiústavní a že jako teda s tím nesouhlasí a vytáhli to na veřejnost. A výsledek byl ten, že po několika týdnech FBI tu žádost stáhla s tím, že si řekla, že mají nějaký jiný způsob. Ale Izraelci to umějí kreknout. No právě, proto to stáli. Ale já bych ještě... Apple má silnou pozici, on je motivovaný finančním, že neprodává data. V případě Facebooku tam taková motivace není, ale celá ta debata je relevantní, že dokud to není open source, tak prostě my nevíme. Dáme silou panu Foltínově. Já jenom teda, protože ho uděluji, tak si sám ho ještě rychle vezmu. Jenom tomu chci říct poznámku, že jsem udělal jako docela zajímavou zkušenost v posledním roce dvou, že když se člověk jako baví s nějakýma americkýma, docela i jako významnýma konzervativcema, nebo takovýma, jakoby řekněme, reakčníma intelektuálama, který jsou vesměs přesvědčený o tom, že jsou odposloucháni přes mobil, že sedíte někde na zahradě, když si ten mobil odnesou dozadu, prostě zakřoví, ale všichni používají signál. No jasně, protože je open source. Tak možná bychom se vrátili trošku k principiálním věcem, protože ty technické detaily jsou teda fakt zajímavý. To, co říká kolega, tak prostě podepisuju, tak to prostě je. Ale vraťme se na to, co tady je podle mě předmětem sporu. Znovu. Nikdy jsme neměli tak širokou svobodu projevu, jako máme teď. To, co standardně čtu od pana Valšínka, nebo co říká pan Vávra, tak je normální s prominutím lhaní o tom, že tady hrozí nějaký strašný omezování občanských práv a přitom je to přesně obráceně. Přitom opravdu nikdy jsme neměli tak širokou svobodu projevu, díky bohu za to. Zůstane zachována, nikdo tady na ní nesahá. Ale vy se bavíte o tom, že tady bereme za bernou minci to, co říká pan Durov, který je brán jako že ten disident v Rusku, protože po něm FSB chtěla přístupy do VKontakte a on jim je nedal. Prosím vás, pan Durov, který s velkou slávou v roce 2015
jakože emigroval z Ruska, tak tam od té doby byl 50krát. Opravdu si myslíte, že v momentě, kdy je tak strašný disident a kdy tak strašně nevyhověl té ruské tajné službě, takže ho tam 50krát nechají být? Mimochodem jeho brácha Nikolaj, který je součástí celého toho designování, jak původně v kontaktě, tak teď Telegramu, tak ten tam žije. To znamená, to samozřejmě... Pan, nástroj KGB, to je úplně jasný, tak, to je úplně zcela jasný. Dudov, to je souboj tajných služeb, to, o čem vy mluvíte prostě. Takže, oni nechtějí, aby... Pardon, že vám toho vstupu, jenom abych to podpořil. Pokud opravdu chcete se bavit o svobodě projevu, tak se vykašlete na to, co říká pan Dudov, protože pan Dudov má svoje obchodní zájmy a spolupracuje s bezpečnostními složkami, nejenom v Rusku, ale samozřejmě i jinde, kvůli svým obchodním zájmům. A jinde je kde? No tak například pan Durov je francouzský občan, mimochodem je občan také Spojených arabských emirátů. To znamená, Francouzi v tento okamžik zatkli svého občana, a asi tady nebudeme se bavit o tom, jestli Francie může zatýkat své občany, pak, když se domnívá, že spáchají trestný čin, ale upřímně relevance pana Durova a aplikace Telegram je natolik velká, že v tento okamžik je to samozřejmě nepochybně nějaká zpravodajská hra, do které se nedá vidět a ještě dlouho do ní vidět nebude. Myslíte si, že Francouzi chtějí zlomit ke spolupráci? Pan Durov sám řekl, že s francouzskou tajnou službou dávno spolupracuje. To znamená, nepochybně ho nemusí lámat. Tak když se můžete podívat, ale znovu pan Durov to hraje obecně na všechny strany a rozhodně to není žádný bojovník za svobodu projevu, je mu to úplně jedno. To, v čem tady máme spěr, je ten spor, řekl bych, filozofický, tak je, jakým způsobem má být chráněna svoboda projevu. Já bych si skoro vsadil, že ze opravdových zastánců svobody projevu, tak bychom se tady mohli klidně pasovat úplně všichni a předbíhat se v tom můžeme, ale ten zásadní názor máme stejný. Svoboda projevu je jedno ze základních práv, jedno z nejdůležitějších práv, jaký občané mají. Ale primárně je to obrana občana proti státu, aby stát nemohl sankcionovat lidi za to, co si myslí, říkají, za to, co publikují, co natáčí. To je v pořádku. Není bez břeha. Svobodu projevu nemají pedofilové, svobodu projevu nemají islamisté, svobodu projevu nemají teroristé a svobodu projevu nemají algoritmy sociálních sítí. Svobodu projevu nemá umělá inteligence. A celý ten problém, pokud to teďka dáme k těm sociálním sítím, spočívá v tom, že algoritmy sociálních sítí, aby vás udrželi na aplikaci, tedy aby vám prodávali reklamu, tak algoritmicky multiplikují negativní emoce. To je ten důvod, proč ta společnost na vás celá správně neustále víc a víc působí jako rozhádaná. Protože sociální sítě, které už se dávno stávají komunikačním kanálem, na rozdíl od mainstreamových médií, jako je třeba Echo, které standardně pořád ještě ověřujete informace, nemůžete psát to, že když se spletete, musíte se omluvit. Nikdo, ale probuh, tak se podívejte, jak dlouho existuje Echo a nepochybně součástí mainstreamu. A mimochodem, právě tím, že informace musíte ověřovat, nemůžete lhát a když se spletete, musíte se omluvit. No, takže na těch sociálních sítích ne právě, tam jsou ty anonymové. Ale sociální sítě nedávají prostor pro svobodu projevu, to není jejich důvod. Důvod existence médií je primárně proto, aby se lidé mohli svobodně vyjadřovat a aby dostávali informace. Existence sociálních sítí je šíření reklamy. A tudíž oni jsou platformou, nikoli v někým, kdo ověřuje informace a bohužel ten stávající úzus je takový, že platformy neodpovídají za obsah. Vy za obsah odpovídáte, na platformy nikoliv. A my se tu bavíme o tom, jestli tato svoboda má být neomezená. A konkrétně v případě Telegramu, který z technických důvodů, nechci být detailu, ale z technických důvodů opravdu byl doslova rejdištěm pedofilů, kriminálníků, obchodníků s drogami, ale i islamistů, islámský stát tam velmi dlouho měl. To se můžeš podívat, těch jsou úplně normálně. Ale to třeba větší rejdiště pedofilů než Instagram. Ten rozdíl spočívá v tom, že standardní aplikace, jako je Signal, jako je WhatsApp, jako je Messenger, tak ve svých domovských státech umožňují orgánům činným trestním řízení na základě povolení soudu, aby ty orgány se toho mohly podívat. Je to stejné, jako když máte listovní tajemství, to je opět mimořádně důležité právo, že je chráněno vaše listovní tajemství, ale soud může povolit, že se někdo podívá do všeho dopisu, který už dneska nikdo neposílá. Signál nemůže, on je šifrovaný. Tak, dojdu k tomu. Ale Signál, pokud je rozhodnutí soudu, tak umožní přístup. Nemůže, nemá. Pozor. Byť v případě, že se bavíme o standardní end-to-end šifrování, což fakticky znamená, že ani Signál do toho nevidí a nikdy vidět nebude, ale existují technické možnosti, kdy například se do té skupiny můžete dostat zpravodajským způsobem a podobně. To znamená, vy si sami tvoříte identitu a stanete se součástí té skupiny a podobně. Můžeme poskytnout metadata, ale nemůžeme. A metadata jsou z tohoto, ale ty metadata jsou základ, že? Ty jsou mimořádně důležité, protože to můžete vystupovat. A teď ta filozofická otázka, na které bychom se tady mohli buď zhodnout nebo nezhodnout, ale pojďme rovnou na dřeň toho problému, tak je: vadí vám, že demokratické státy s dělbou moci a s kontrolními mechanismy
by měli mít přístup do komunikace kriminálníků, pedofilů a podniků s drogami. Ne, všech. A pokud na základě rozhodnutí soudu. Na to jsou jasné pravidla. Moment, já se tady musím vyjádřit docela nehoráznému vyjádření o tom, že já nebo pan Vávra lže. Pokud si myslíte, že lžu, tak mi to musíte dokázat. Jo. Já nelžu. Jo. A vy byste si trochu měl dávat jako pozor na tady tyhle ostré jako vyjádření. Jo, jako pak, tvrdíte, že je ohrožena svoboda projevu, tak lžete. To není pravda, ne, není to, ohrožena. Samozřejmě, v České republice není ohrožena. Ale podívejte se, dneska se bude v Prostějově projednávat případ jedné paní na úřadu v Prostějově, která bude stát před přestupkou, komu si za to, že kritizovala vládu. A co prosím napsala, abychom se byli konkrétně? Já přesně nevím. Ale že nevíte. Moment, nechte toho. Viděli jsme ten... Je dopis, kdy je pozvaná na úřad, kde bude vysvětlovat, proč kritizuje vládu. Je to z podnětu policie, dneska ten případ poměrně bude medializovat. Ale nevíte, co napsala a vám to vadí, když nevíte, co napsala. Tak řekněte, co napsala, můžeme se o tom bavit. Já nevím, co napsala, no, tak vím, že bude vyšetřována, proto se o to budeme zajímat. A není možné, aby úřad napsal, že si předvolává občana za to, že kritizuje vládu a že to má vysvětlit. To je absolutně nepřijatelné. Pokud je to, co jsem viděl, co lidi píšou, že napsala, tak to byl takovýto klasický fialový hnus, blablabla, žádný výzvy k tomu, že mají někoho pověsit, tam nebyly. A ani v tom jako zdůvodnění od té policie není napsaný, že vyhrožovala někomu smrti nebo vybízela k násilí. Tam je napsaný, že kritizovala vládu. Takže jako ten samotný úřad říká, že jí své za to, že kritizovala vládu. Já bych dokončil tu myšlenku. Pokud kdokoliv by měl dokládat to, že kritizuje vládu a byla by předmětem šetření jakéhokoliv úřadu jenom kritika vládu, je to špatně. No to se bude dít prostě tento týden. Ale vy nevíte, co řekla. Ale to je to v tuhle chvíli pro mě není podstatné. Já řeším to, že ta žena, a to bude pravděpodobně zveřejné, co ta paní jako řekla. Ale bude postupek, který je definován v tom dopise. To bylo jasné vysvětlení Otakara Foltýna pro rozhovoru Echo, co je svoboda slova a jak se chovat. Když sledujeme současnou situaci na mezinárodní scéně, nemůžeme si nevšimnout, že Západ svůj boj nevzdá. Jaderná rétorika, která byla dříve tabu, se nyní stává běžnou součástí diskurzu. Jsme svědky toho, jak se nás média týden co týden připravují na možnost třetí světové války. Tady už nejde jen o spekulace o globálním konfliktu, ale tady jde už o jadernou válku. A o jaderné válce se mluví, jako by to byla každodenní záležitost. Tento způsob, jakým je nám servírována hrozba války, je opravdu alarmující. Současně vidíme, jak se naše zákony mění. Zákony, které by měly chránit naši společnost, se novelizují. Novely, které přicházejí, často porušují paragrafy, které mají za úkol zachovat právní jistotu a stabilitu. Slova jsou ohýbána a překrucována tak, aby sloužila zájmům těch, kteří je vyslovují. A zatímco se mluví o důležitosti střední Evropy pro bezpečnost, ve skutečnosti jsme spíše připravováni na to, že se střední Evropa stane centrem budoucích konfliktů. Je jasné, že nás strategicky i psychologicky připravují. Postupně nás přivykávají k myšlence, že válka je nevyhnutelná a že budeme muset přijmout svou roli v tomto těžkém střetu mocností. Ale je to skutečně tak? Musíme se smířit s tímto osudem? Naši vojáci, kteří jsou dnes vysíláni do zahraničí, by měli být doma. Česká republika potřebuje své obránce zde, aby chránili naši vlast a náš národ. Když se podíváme na vojenskou přísahu, kterou
skládají naši vojáci, vidíme, že jejich primární povinností je být věrní naší republice. A jak mohou plnit tuto povinnost, pokud nejsou doma, když je vlast potřebuje nejvíc? Navíc bychom se měli vážně zamyslet nad tím, proč se nacházíme v této situaci. Jak jsme se tam dostali? Proč dnes žijeme ve světě, kde se válka a konflikt stávají normou? Potřebujeme se podívat do zrcadla a položit si otázku, jestli toto je skutečně svět, ve kterém chceme žít. Jak jsme dovolili, aby se věci dostaly takhle daleko? Možná je čas přehodnotit naše priority, přestat slepě následovat cestu, kterou nám určují ti nahoře, a začít se ptát, jak můžeme my sami sobě přispět k míru a stabilitě, nejen pro sebe, ale především pro budoucí generace. Nedovolme, aby ti, kteří nám vládnou, zničili naši historii, které už tak pošpinili. Neseme odpovědnost za to, abychom nezapomněli na hrdiny, kteří položili své životy, aby jsme my dnes mohli žít ve svobodě. Tito lidé bojovali a umírali s odhodláním chránit svou vlast, zemi a své blízké. A my nesmíme dovolit, aby jejich oběť byla zapomenuta nebo znevažována. Je hrozivé, že ti, kteří dnes drží moc, si hrají se životy obyčejných lidí. Jako by to byly jen figurky na šachovnici. Jaderná válka by pro Evropu znamenala utrpení a ztráty. A ty by zasáhly každého z nás. My nesmíme dopustit, aby se něco takového stalo. Byla by to tragédie, již důsledky bychom nesli po celé generace. Musíme si uvědomit, že rozhodnutí, která se nyní dělají, mají potenciál zničit vše, co bylo vybudováno, a ohrozit samotnou podstatu naší existence. Naše minulost je plná hrdinských činů, které nám připomínají, jak cenný je mír a svoboda. A právě proto nesmíme dovolit, aby nás současná rétorika zavedla na cestu, která může skončit katastrofou. Jenom na nás, abychom byli bdělí a aktivní, abychom chránili to, co nám bylo předáno, a zajistili, že naše historie a dědictví nebudou zničeny ve jménu cizích ambicí. Dnes budeme pořád trošku přetahovat, ale na závěr dnešního pořadu nesmím zapomenout na našeho Vladimíra. Chtěla bych poděkovat člověku, který vytvořil píseň pro Vladimíra. Je velice krásná a pro všechny, co chceme Vladimírovo zdraví, je velice silná. Byla jsem minulý týden navštívit Vladimíra, abych mu dodala větší sílu, i když mu Sonja mu ji dává dostatečně, a hrdě se mu vyprávěla, jak na něho všichni milí posluchači myslíte a čekáte. Vše nám moc chybí a doufáme v jeho brzký návrat. Děkujeme vám za veškerou podporu, kterou vyjadřujete nejen Soně, ale celému Svobodnému rádiu. Já osobně vám též děkuji, že jste věnovali hodinu svého života mému pořadu. Doufám, že se vám můj pořad dneska líbil i přesto, že velkou část vyplňoval rozhovor našeho strategického vládního koordinátora. Ale myslím si, že bych to nikdy nenapodobila, nikdy bych nebyla tak originální jako sám náš velký koordinátor. Drazí naši posluchači, přeji vám pohodový víkend, klidný týden.
do dalších dní hodně síly překonat další překážky. Takže do dalších dní zdar a sílu. Od mikrofonu Svobodného rádia se s vámi loučí Katarína Benke.